Dobrý večer, vítám vás na páté přednášce z cyklu 34x VŠUP. Dnes zde vítám pana doktora Cyrila Říhu, který vlastně svým vzděláním filozof přednáší na Vysoké škole umělecko-průmyslové a dále působí v Centru fototeoretická studia při Univerzitě Karlovy. Pro nás vítám na dnešní přednášce a prosím teď pana Říhu. Dobrý večer, moc děkuji všem organizátorům za pozvání. Já bych tady dneska vlastně měl jako první představit obor teorie a dějiny umění. Původně, pokud vím, tak teda s nás mělo přijet i víc, aby to vystoupení nebylo tak jako jednohlasí. Já pokusím se vám slíbit teda, že budu mluvit hlasy několika a že snad jako to nebude úplně nudný. Tak na začátek možná bych jsem si říkal, že vám zkusím takový krátký video. Určitý předmět. Já se zabývám teorií architektury a něčemu, čemu by se dalo říct teorie města, toho, jaká je struktura současných měst, jaká je dynamika jejich vývoje a tak dále. Ale já dneska nechci mluvit o městech přímo, nebude to jakoby bezprostřední předmět té teorie. Chtěl bych mluvit o tom, jak se díváme na města. To znamená, bude to taková trošku jako metateorie. Chtěl bych se podívat na to, jak se díváme na města. A to, co mě vlastně na tom jakoby zajímá, to, co jste tam vlastně viděli v té ukázce, byla taková zvláštní věc, že pokud změníme perspektivu, tak se nám často nejenom objeví věc jinak, ale objeví se nám tam něco navíc. Vy jste tam viděli v tom prostě ten celý ten začátek toho filmu, že je sledovaný vlastně z toho pohledu, řekněme, chodce, který tam se proplejtá tím davem a pak teprve v určitý chvíli, kdy je teda vykopnutý ten míč, tak najednou se jsou vidět zase jako všichni ty jednotlivce, ale v určitý chvíli se ta scéna změní a najednou se tam objeví nějaká struktura. Tohle to je jakoby hodně zajímavá věc, že to shodou okolností je struktura, která se teda seřadila do názvu toho filmu, to je samozřejmě jako umělecká licence, ale tohle je věc, s kterou se setkáváme často, když se třeba zabýváme městama.
A sice tak, že zkrátka, jakmile prostě opustíme tu perspektivu jednotlivce a dostaneme se na tu úroveň, řekněme celku, tak se nám tam začínají objevovat jakýsi nový struktury. Tohle je věc, která často souvisí, nebo často se vlastně vyskytuje v souvislosti s tím, čemu se říká teorie komplexních systémů. To je věc, kterou já se teda zabývám už pár let. Komplexní systémy jsou obecně řečeno, nebo nejjednoduše řečeno, vlastně jakýkoliv systémy, jakýkoliv celky, pro něž platí tahleta věc, že celek je víc než součet jejich částí. To zní tak jakoby zvláštně, ale vlastně neznamená to nic jiného, než že když se díváte vlastně na ten systém z hlediska těch jednotlivých jejich částí, tak vlastně, a když se potom na něj podíváte z hlediska celku, tak nejde úplně tu úroveň celku vyčíst jenom z těch jednotlivých částí, protože ta úroveň celku přidává něco navíc, přidává nějakou přidanou hodnotu, nějaký nový význam, nějakou novou vrstvu. Tohleto jakoby je často vlastně strašně jako abstraktní řeč, když se takhle o tom mluví, protože ten pohled prostě a změna těch perspektiv jako je na takový jako abstraktní myšlenkový rovině. Mně se strašně líbí tady na tom příkladě, že je to vlastně velmi konkrétní. Že ta změna té perspektivy není jenom nějaká změna myšlenkové perspektivy, ale je to opravdu změna vizuální perspektivy z té úrovně pohledu jednotlivce na pohled, řekněme, ptačí, boží, nebo jak budete chtít. Já mu budu v této přednášce vlastně říkat, řekněme, pohled z letadla. Používám to schválně, protože pohled z letadla je vlastně něco, co je velmi typický pro moderní urbanismus. Lidé jako Le Corbusier a další vlastně chápou tu roli architekta nebo urbanisty jako toho, který se vlastně dívá primárně na město zhora, rozvrhuje jeho základní osnovu, rozvrhuje ty základní funkční zóny, jako je práce, bydlení, zábava. A takhle vlastně k tomu městu přistupuje. Tohle je hezký citát, který jsem vám tady jakoby našel z roku 1922. Je to vlastně z textu, který provází ten Corbusierův slavný projekt současného města pro 3 miliony obyvatel. Ten projekt vidíte tady. To je vlastně projekt jakéhosi ideálního města, který bude mít velmi hustou zástavu z mrakodrapů ve svém centru. Má nějakou jakoby přesnou osnovu, která je daná nějakýma ideálníma docházkovýma vzdálenostma a tak dále. Vlastně kolem toho potom na všechny strany se teda rozvíjí teda zástava, která postupně ta její hustota klesá. A když Corbusier ten svůj projekt jakoby popisuje, tak říká cestovatel letadle, přiletající řekněme z Konstantinopole nebo z Pekingu, náhle spatří, jak se mezi vyhotavými čarami řek a skvrnami lesů objevuje jasný otisk, kterým se vyznačuje město vyrostlé v souladu s lidským duchem. Pečet práce lidského mozku. To je jako docela hezky vidět, jak ten Corbusier pracuje s tou makroperspektivou a jak vlastně ta makroperspektiva má ukazovat nějakou strukturu. Ale je to trošičku něco jiného, než o čem já jsem doposavat mluvil a co jsme vlastně viděli i v případě té Loli. Tady vlastně ta struktura není něco, co by vzniklo nějak samovolně z jednání těch jednotlivých aktérů, ale je to něco, co tam bylo vložené tím architektem. Je to věc vědomí nějaký akce, nějakého vědomího plánování a ten makropohled tady vlastně neslouží ničemu jinému, než jakýmusi kochání se, jakýmusi utvrzování o to, že jsme to udělali dobře. Ten cestovatel v té letadle se dívá na to a má radost z toho, měl by mít radost z toho, jak ta práce toho architekta nebo toho urbanisty vlastně se povedla, protože tam vidí to krásný geometrický město. To uvažování toho Le Corbusiera je samozřejmě strašlivě tvrdý a bylo předmětem jakoby velmi, jak si byly celá vlastně další generace architektů a teoretiků architektury, tenhle tvrdý pohled kritizovala. Abych ale chvilku se ještě u toho Corbusierova pohledu zastavil, protože je vůbec jakoby vlastně strašně zajímavý, že lidi jako ten Corbusier si vůbec nedokážou představit nějakou strukturu, která by nebyla právě výsledkem toho
lidského plánování, že by mohlo být něco takového, jakože prostě staré město s dlouhou tradicí vzniklý prostě nějakou mnohasetletou evolucí, že by i to mohlo mít vlastně nějakou strukturu. Pro Corbusiera je tohle to vlastně nahodilý uspořádání, občas mu to říká chaos. A tady ještě zase k tomu vlastně pár jakoby citátů, které jsou v tomhle v tom směru velmi příznačné. On když vlastně představuje ten svůj program, tak říká, musíme stavit v otevřené osnově. Půdorysné uspořádání musí být čistě geometrické do všech důsledků. Dnešní město, a tím se myslí teda to, právě to město rostlý, historický, umírá, protože není geometrické. Stavět v otevřené osnově bude znamenat nahradit naše současná nahodilá uspořádání, jež jsou vším, co dnes máme, jednotný rozvržení. A pokud to neuděláme, není pro nás spásy. On tam má dokonce takovýhle jako patetický nádech. Prostě musíme prostě tu geometrii do toho města vložit, protože podle něj vlastně tam žádná není. Není tam žádná struktura. A dokonce tuhle vlastně situaci toho architekta připodobňuje jakýsi bitvě s divokými zvířaty, což máte tady v tom hned následujícím odstavci. Přání přestavět jakékoliv město moderním způsobem znamená jít do velké bitvy. Umíte si představit, že by někdo šel do boje a přitom nevěděl, zač bojuje? A přitom k těmto rozhodnutím se dospívá v šíleném spěchu, aby se divoké zvíře utrželo na řetěz. Tím zvířetem je velkoměsto. Je nekonečně silnější než všechna tato opatření. A právě se začíná probouzet. Co nám přinese zítřek, s čím se budeme muset vyrovnat, musíme mít nějaká pravidla chování, musíme mít základní principy moderního urbanismu. A na to vlastně tady na ten úvod potom jakoby přicházejí ty velmi konkrétní jeho představy o tom, že musíme mít hustý centrum a proto tam musí tam být ty mrakodrapy vystavěny v otevřeném osnově, aby tam bylo dostatek sluníčka a tak dále a tak dále. Tenhle ten vlastně obraz toho, že to tradiční město je něco jako divoký zvíře, který umírá a který je potřeba skrotit a nahradit vlastně něčím novým, aby jsme se vlastně teprve dostali k něčemu životnímu, je vlastně hrozně zvláštní a já bych ho, jako vypadá to vlastně strašlivě tvrdě takhle a když se to takhle řekne, tak je to opravdu vlastně nepřijatelný. Jo. Ale ten obraz je takovej hrozně jakoby dvojznačný, dokonce si vlastně sám jakoby odporuje, jo? Na začátku on říká prostě dnešní město umírá a na druhé straně jakoby o pár řádek níže vlastně srovná to dnešní město s divokým zvířetem a říká prostě je nekonečně silnější než všechny zatím principy, které máme. Takže jak to je s tím umíráním, jo? To je taková první věc, kterou si dokonce by člověk jako chytil za slovo. A ono je to prostě, vlastně, když se to jakoby důsledně promyslí, co vlastně ten Corbusier nám říká, tak možná získáme méně jakoby deformovanou představu o té realitě, i když si nejsem úplně jistý, že to je jakoby ta představa, kterou si myslel můj Corbusier, ale konec konců my mu do hlavy nevidíme a je to celkem jedno. To divoký, co totiž jakoby je divoký zvíře? Divoký zvíře přece jakoby není nic nevšimouta schopnýho. Zvířata divoká běžně žijí a jakoby vypadají docela živě. Zároveň to taky není nic přece, co by bylo nějakého úplně amorfního. Divoký zvíře není něco, co má po každý jinou nahodilou podobu nebo tak. Zvířata a jejich stavba jejich těla mají dokonce i svou jakoby mrtví velmi jako přísný zákonitosti daný právě jakoby ustrojením a postrojů a tak dále. Každopádně jako divoký zvíře prostě a navíc každý to divoký zvíře prostě si zachovává tu pravidelnou podobu přece po dlouhou dobu. Výsledkem nějaký evoluce, ale ta evoluce dospěla k nějakému tvaru, který se ukázal životaschopný a proto takovejhle je. To znamená, jediný co s tím divokým zvířetem je trošku problém, že se trošku špatně předvídá jeho chování. No a tohle, když už to takhle řekneme, že to současné město, nebo to tradiční město, běžné město, bez vlastně vlivu urbanistů, protože to je další věc, která tam je, divoký zvíře rozhodně nepotřebuje krotitele k tomu, aby přežil, je docela dobře i bez nich. Tak když se podíváme vlastně na to takhle, tak jakoby zjistíme, že tady máme jakýsi dva typy struktury.
Jedna ta struktura je ta, kterou tam vkládá ten krotitel, ten urbanista ze shora. Ale pak je tam jakási jiná struktura, která vznikla vlastně dlouholetým utvářením, dlouholetýma interakcemi mnoha aktérů, který to město za léta utvářeli. Je to struktura, která bez pochyby vlastně má nějaký svý zákonitosti a uvidíme vlastně, jaký všechny možný. A jenom prostě má dokonce něco takového jako svoji geometrii, uvidíme, i když to bude trošičku jiná geometrie, než ta, kterou si, o který mluví Corbusier. A můžeme si teda takhle vlastně to město docela dobře zpřítomnit. Jo. Struktura nemusí nutně vznikat jakoby jenom zhora, může vznikat i spontánně na základě jakéhosi kolektivního jednání mnoha aktérů, aniž by byla kýmkoliv z těch aktérů vědomě plánována. A tohle je něco jakoby hodně zajímavého na městech a její struktuře, že město je jakýsi celek, který má nějaký dva způsoby strukturování, dva způsoby kódování, jeden je ten ze zhora, jeden je ten ze zdola a je vždycky jakousi kombinací obojí. Obecně, když se mluví o městech, tak se většinou právě mluví o tom urbanismu a o tom pohledu toho krotitele. A já bych dneska chtěl trošičku vlastně mluvit o tom pohledu toho divokého zvíře. Připravil jsem si to tak, že vlastně bych pro vás měl jakýchsi 5 plus eventuálně jeden příklad pohledu na, řekněme, takovýhle divoký zvířata. Budou to vlastně pohledy na ty struktury, které nejsou tak úplně dobře viditelné právě z pohledu jednotlivce. A teprve, když se jako u té loli povzneseme do určitý úrovně, tak oni se ty struktury najednou vynoří. Tohle to náhle vynoření se těch struktur jim občas dává název a občas jim říká emergentní struktury, protože to emergují. Neznamená to ale právě, a to je jako rozdíl oproti té úrovni toho krotitele, že by tam byl někdo, kdo by tu strukturu tam namaloval. Ona prostě tam vždycky byla, ale jenom z určitého pohledu se nám ukáže. Proto se ukazuje být takový šikovný, se na to město dívat jakoby z různých perspektiv a využívat i tu perspektivu makro, která nám lecos řekne. Proč jsem to zvolil také na ty příklady, je taky jakoby čistě z praktických důvodů, protože vlastně nevím, jak dlouho bude tak ten, který příklad, jak se u něj dlouho jakoby zdržíme. Já bych vás chtěl, protože vás neznám samozřejmě, tak vůbec netuším vlastně, jakoby, jestli budu mluvit příliš jednoduše nebo příliš složitě nebo takhle. A chtěl bych vás vyzvat, aby kdykoliv přinejmenším, kdyby to byl ten druhý případ, kdyby vám přišlo, že vlastně mluvím nějak nesrozumitelně, tak abyste mě do toho skákali a rovnou se ptali, není potřeba čekat nějak nakonec, to by byla jakoby škoda. A není nezbytně nutný, aby jsme prošli všechny, těch příkladů je mnoho, já ještě spoustu jiných vlastně, bych měl v rukávu a dal by se o tom mluvit asi dlouho, takže aby to bylo nějak zvládnutelné. Ten základní vlastně obraz, z kterého budeme jakoby vycházet, jsou nějaké takovéhle snímky. Doufám, že aspoň trošku vidět, že to je prostě snímek noční země, který si můžete stáhnout ze stránek NASA bez problému. Je to takový zvláštní snímek, že jo, doufám, že všichni tušíte, že, jako, že to je snímek nikoli reálný, ale velmi fiktivní. Nemáme tam vůbec žádný mraky a podivuhodně na celý země kouli noc. Ale tím kompozitem vlastně těch jakoby různých snímků, které jsou samozřejmě z reálných satelitních družic, se vlastně vytváří taková docela dobrá představa o Zemi. A tyhle, to, co tam hlavně vidíme, jsou nějaký jakoby svítící tečky, které reprezentují právě ty dnešní sídla. Tyhle ty snímky se velmi často jako je používají třeba ekologové, environmentalisti, protože je zajímá to, kde je tma. Tak mě to zajímá taky a mě naopak teda zajímá, kde je to světlo. A já bych vám chtěl vlastně ukázat, co už z takhle prostě vlastně velmi jakoby abstraktních a velmi vzdálených pohledů na naše města, co všechno se čistě z těch svítících teček dá vlastně o nich říct. Tak ta první věc, která člověka jakoby napadne, je, že ty tečky jsou jako různě velké. Když se prostě podíváte takhle třeba na Evropu, tak vidíte, tam spoustu jakoby teček velkých, spoustu malých
a dokonce jakoby vytvářející jakýsi koperec, jakousi strukturu. A otázka, která spoustu lidí jakoby zajímala, když takovýhle snímky viděla, byla, jestli tam opravdu je nějaká struktura, nebo jestli je to, jak říká Corbusier, nahodilé uspořádání. Navíc, když se pohybujeme takhle na úrovni sítě měst, tak tady je skutečně už zcela vyloučený, že by tam byl ten druhý typ strukturování, a sice to, že by tam byl nějaký ten krotitel, který by rozhodoval o tom, jakou podobu to může mít. Chce si jistě představit, že jeden člověk navrhne městskou čtvrť, možná, že silně ovlivní celé město, ale těžko bychom si jako si představili, že jeden člověk může nějak ovlivnit to, jak vypadá síť měst. Čili tohle, pokud tady vůbec je nějaká struktura, tak je to ta struktura emergentní, která je vidět takhle teda ze shora, která vznikla jenom tím, že se dlouhou dobu nějak ty aktéři, kteří vlastně pro to utváření měst byli klíčoví, nějak navzájem ovlivňovali a nějaký vytvořili. Ale tak, tohle je otázka. Je tam struktura, nebo tam není? V roku 1913 tadyhle ten pán Felix Auerbach, což byl fyzik, zabývající se teda spoustou různých věcí, byl to mimo jiné velký přítel umělců, pracoval s Vasiliem Kandinským, třeba s Walterem Gropiem, který mu postavil v roce 1900, a teďka nevím úplně přesně kdy, každopádně teda jeho dům v Jeně, a je to občas se říká, že to je jedna z prvních takových funkcionalistických staveb vůbec v Evropě. Tak to je pro tohohle pána Felixe Auerbacha. A ten v roce 1913 napsal německy takový esej, který se jmenuje překladu o zákonu o koncentraci obyvatelstva. A skutečně on to vyjadřuje formou jakýsi zákonitosti, která by měla mít až jako matematickou podobu. Já jsem vlastně vám tady tak jakoby parafrázoval, dala by se vyjádřit tak, že seřadíme-li města podle velikosti, teď tu velikost samozřejmě města můžete vyjadřovat různě, ale tady si představte třeba podle počtu obyvatel, čili jako populační velikosti, tak seřadíme-li města v určitém regionu podle velikosti, objeví se jakýsi konstantní vztah mezi pořadím města a jakýmsi poměrem jeho velikosti vůči největšímu. Co to znamená? Mnohem jednodušeji se to říct na příkladě, když si seřadíte města prostě podle největší, druhý největší, třetí a tak dále, tak to druhý největší město má polovinu obyvatel toho prvního, třetí třetinu, čtvrtý čtvrtinu, 150, 150 a tak dále. To je taková jakoby zvláštnost, ten Auerbach to, si to vlastně dělal tenkrát tak jako spíš jenom intuitivně na městech německých. A po tom roce 1913 vlastně si toho nikdo moc nevšiml. Trvalo to docela dlouho, než přišel až vlastně ve 30. letech tenhle pán George Kingsley Cick, který formuloval jakousi obecnou verzi tadyhle z toho zákona, který se říká rank size rule, to znamená nějaké pravidlo, který dává dohromady pořadí a velikost. Občas se tomuhle z tomu rank size pravidlu taky říká Cickův zákon podle něj. A ten Cick se původně vlastně nezabýval městama, velikostí měst, ale zabýval se lingvistikou. Všimnul si takový jako zvláštní věci, že když vezmete v podstatě libovolný text a podíváte se, z jakých je složených slov, a kdybyste měli tu prostě trpělivost, a musíme si říct, že dávno tohle před nějakýma počítačem, a on to fakt udělal, že teda si rozstříhal prostě ten text na ty slova, počítal si, kolikrát tam to který slovo je, a seřadil byste si je podle toho výskytu, tak tady tohle je třeba udělané pro Hermana Melvilla a pro jeho Moby Dicka, takže taky vidíte, že jedno z těch jakoby nejčetnější slov je verliba samozřejmě, jinak pochopitelně ty nejčastější jsou takový různý jako předložky, členy a tak dále. Tak zjistíte, že ten první, tady teda ten určitý člen má prostě nějakých 14 000 výskytů v tom Moby Dickovi, ta předložka of už jako 7 000, to znamená polovinu, a pak to vlastně takhle jako by klesá. Čili je tam jakoby podobná zákonitost, kterou ten Auerbach tušil, že by mohla být u těch měst. Důležitý je, že tady skutečně jakoby ta frekvence prudce klesá, že to máte polovinu, třetinu, čtvrtinu, pětinu, že jo, tak prostě vidíte, že tam jakoby to jde rychle dolů. A trošku se, když si to vyjádříme nějak graficky, tak se to jako podobá takovýhle křivce.
která má svoji jakoby konkrétní matematický vyjádření, ty vás nebudu dlouho zdržovat, ale důležitý to aspoň jakoby jednou říct, že to je teda křivka, který se říká mocněná křivka, protože má ten předpis yx na nějaký exponent, tedy je to nějaký umocňování, proto mocněná křivka. A ještě jako jednu věc, co k tomu řeknu, je, že když si tutéž křivku, vlastně ty si ty souřadnice vyjádříte v logaritmickém měřítku, logaritmický měřítko je, že ten jeden stupeň není o jedničku, ale o řád, jo, kdybyste tady měli 1, 2, 3, tak tady bude ten 1, 10, 100, 1000, no, čili je to, jako skáčeme o řádek, tak se tahle ta prohnutá křivka změní touhletou čistě matematickou transformací v přímku. Ta přímka je takový docela dobrý identifikátor týhletý závislosti, protože prohnutý křivek je nekonečný množství, ale přímka je jedna a jenom tou transformací mocný křivky vzniká přímka. No a tak to jenom, to bylo v tom jazyce, ono je teda zajímavý, potom dneska už je to strašně jednoduchý, protože samozřejmě na internetu najdete texty jako jakýkoliv a můžete počítat ty frekvence libovolně, takže tady vidíte jenom jeden takový slide, že to opravdu pro všechny možný typy textů, Einstein, Bible, jsou nějaký zprávy a tak dále, pro všechny vlastně tady máme to logaritmický měřítko, vycházejí nějaký přímky, to znamená, co to znamená, vždycky je tam prostě, když seřadíme tu frekvenci těch slov, tak je tam jedno naprosto nejčetnější, druhý nejčetnější na přibližně polovinu, pak třetinu, čtvrtinu a tak dále. To nejčetnější slovo je vždycky jiný. To neříká, že to musí být všude stejně. Samozřejmě ten konkrétní obsah je pokaždý jiný, ale ta základní strukturní závislost v tom jazyce je podivuhodně pro všechny texty stejná. Když se potom šlo dál, tak se zjistily ještě další jako zajímavosti v tom jazyce, že tohle to platí i pro četnost písmen. Nemusí to být jenom pro slova, ale i pro ty samotné písmena. A dokonce na druhé straně i pro jakýsi spojování slov, kde si to můžete představit tak, že když máte text nějaký lineární, tak určitý slovo se váže v tom textu jakoby s mnoha jinými, to budou takový typický jako slovní spony, jako je, může být, na ně můžete navázat cokoliv, ale některé slova se vážou jenom s některýma, buď nějaký ustálený slovní spojení, nebo prostě větný, nebo větný druh, nebo slovní druhy, jako je třeba přídavný jméno, mladý, nemůže být úplně s čímkoliv. Ale o tom já nechci mluvit, chtěl jsem to jenom zmínit, že ten jazyk byl prostě pro toho CIPFA takovej výchozí plot, ale pak se ukázalo, že takovýhle závislostí najdete na světě strašně moc a že se to netýká jenom nějakých sociálních jevů, ale i přírodních jevů. Například, když se koukali, měřili se velikosti kráterů na měsíci, tak se z toho, že těch velkých je tam málo a těch malých je tam hodně, a když se počítala ta frekvence, tak to vlastně přesně odpovídalo tomu mocnímu zákonu. Velikost zemětřesení, zase prostě jenom strašně moc krát máte malé zemětřesení a jednou za čas je jednou to pořádně velký. A zase, když si teda vlastně to máme v té Richterově stupnici, tak když si tohle to vyjádříte a proložíte do toho tu křivku, tak je to vlastně přesně ta mocnina. Tady byly další příklady. Ten CIPFův zákon je jedna taková takových docela pozoruhodných univerzálních konstant. Univerzálních samozřejmě ne ve smyslu toho, že by se takhle chovaly všechny jevy, to neříkám, ale je jich docela hodně na světě, ať už se týkají člověka nebo přírody, který se tak chovají. A to už stojí samo za pozornost. Když se podíváte, jak je to se městama, třeba v České republice, každý si to můžete prostě vyzkoušet, že jo, prostě si takhle do Excelu dáte prostě ty města seřazený v České republice, Hradec Králové, kdo máme tady je sedmej, že jo, a vyjádříte si to logaritmický měřítku, krásně vám tam vyjde ta mocnina křivka, to logaritmický měřítku je to přímka, mimochodem zrovna pro města v České republice to funguje téměř dokonale. Tady jsou nějaký malý odchylky, ale 99% vlastně toho souboru je s tou přímkou velmi dobře popsán. To je dokonce, bych řekl, nadprůměrný i jakoby ve světě. V České republice to teda opravdu ten CIPFův zákon funguje výborně. Ten mocninej zákon má takovou běžnou interpretaci, kterou znáte, občas se mu říká zákon 20-80%. Jste to někdy slyšeli třeba v ekonomii, nebo takhle, že třeba nevím, 20% firem ovládá 80% trhu a tak dále. Je to takový ten zákon toho, že menšina rozhoduje, že tam
je nějaký, jsou tam nějaký silní hráči, kterých je málo, a který vlastně mají většinový impact, většinový výsledky. Když se to řekne trošičku vlastně naopak jakoby méně běžně, ale spíš jako s nějakou exaktností, tak ten Cipfův zákon má nějaký prostě takovejhle tvar. Je to v podstatě nepřímá úměra prostě, 1/n. Ta nepřímá úměra, ten Cipfův zákon je do jistý míry vlastně speciální případ toho nocního zákona pro ten exponent rovnej jedný, proto ho vlastně můžeme zanedbat. Ale ten exponent není nezajímavý, protože když ho nezanedbáme a všimneme si ho, tak se z něj dá zase ještě lecos vyvodit. Tady vidíte, nebo tak možná tušíte, tohle jsou data z francouzských měst měřený mezi lety 1831 a 1999. Jsou tam zatím všechny francouzské města a vždycky každá ta linie vlastně znamená tedy tu distribuci těch velikostí pro ten jeden rok. Vidíte, že to je prakticky jako docela hezká vždycky přímka a jenom na tom začátku je taková divně zakřivená, což je první taková věc, o který bych chtěl mluvit. Tahle ta univerzálnost toho Cipfova zákona se zdá být skutečně jakoby geograficky i historicky jakoby platná skutečně ve všech dobách, ve všech místech tohle to pro ty města platí. A samozřejmě vždycky nejzajímavější jsou výjimky z nějakých jako pravidelností. Tak ta první výjimka vejmají velký města. Tohle to v té Francii a ta Paříž je vlastně typická. Paříž je mnohem větší, než co by předpovídala tato Auerbachova, Cipfova předpověď. Paříž je rozhodně mnohokrát větší než druhý největší město, rozhodně ne jenom dvakrát, jak by oni říkali. Souvisí to s tím, že ty první města mají většinou v té síti regionální nějaký výjimečný postavení. Koncentruje se tam prostě víc obyvatelstva, koncentrují se tam instituce, koncentruje se tam obchod, koncentruje se tam kultura nějakým způsobem trošku víc, než bývá zvykem. Navíc jsou tady specifická kategorie globálních měst, které jako nemáme zrovna u nás, ale řekněme, jakoby pár jich na světě je, který mají ještě určitý jiný způsob fungování, než jsou ty běžní regionální. Čili ty největší města, ty to trošičku, jako ty tu přímku, která je jinak docela opravdu přímá, taky tak divně zakřivujou. Pak samozřejmě druhou výjimkou jsou nejmenší města, ale to jsou prostě vesnice. Tam už zase platí jakoby jiný zákonitosti. A třetí taková výjimka, to je vlastně to, když se na to díváte tady na ty přímky z toho roku 1831 do 1999, tak si všimnete, že vlastně ten sklon tý přímky se pořád jakoby stává strmější a strmější. V matematice zase bychom řekli prostě, to znamená, že se ten exponent zvyšuje. Ale co to znamená reálně? Reálně to znamená, že se vlastně zvětšují ty rozdíly mezi těma městem. To je taková už jakoby méně jakoby triviální věc, jako asi všichni bychom si řekli, že to, co se stalo s vývojem našich sídel za posledních, já nevím, 100-200 let, je, že žijeme ve větších sídlech. No tak to je trivialita. Ale možná menší trivialita je, že se nezvětšují jenom velikosti, ale zvětšují se ty rozdíly. To je pořád vlastně ta velikostní diverzita, koncentrovanost lidí do větších měst a tím pádem větší rozdíl mezi velkýma městama a malými městama se pořád větší. Jinak, jak se někdy říká, se prostě stáváme se, ta struktura se stává zrnitější. Tohle je taková, jako je docela zajímavé ještě u toho chviličku se pozdržet, protože z té samotné vlastnosti toho mocněního zákona Cipfova, Auerbachova, jak tomu budeme říkat, vyplývá spoustu takových důsledků, které zase můžeme, díky kterým můžeme o těch městech obecně něco vypovídat. Jeden takový důsledek je to, čemu se říká bezškálovost. Jste možná, že s tímhle s tím termínem hlavně bývají spojovaný tyhle ty útvary, kterým se říká fraktály. Ty fraktály jsou bezškálové, v tom smyslu to znamená bezškálovost. Bezškálovost znamená nezávislost na měřítku. V jakém smyslu je takovejhle útvar nezávislý na měřítku? Vy vlastně jakoby nevíte, jak je to velký, protože když si uděláte vlastně libovolný výřez z toho obrázku, tak dostanete zase stejný obraz. Je to proto, že tenhle ten útvar, tenhle ten fraktál, který se
mimo jiné říká Pochova křivka, má prostě svůj specifický způsob konstrukce. On ten útvar se vlastně jakoby je vlastně nekonečný a jakoby vnitřně je stále jakoby bohatší a bohatší a konstruuje se tak, že máte na první úrovni máte trojúhelník, na každý další úrovni vždycky vezmete, rozdělíte tu stranu na třetiny a v té prostřední třetině vtyčíte další trojúhelník. No a v tom dalším kroku to zase uděláte tady a tady a tady. No a takhle vlastně jakoby tohle je do nekonečna, ty útvary se tu takhle vlastně záleží na tom jenom na jakém měřítku se vlastně na to díváte a jakoby máte jako to jakoby podrobnější, ale vlastně když vyříznete tady to, tak máte tohle, když vyříznete tohle, tak máte tohle. Tady vidíte, jak se to postupně vlastně jakoby zmnožuje. A tohle je bezškálovost v takových geometrických útvarech. No a pro ty města to má vlastně ten důsledek, že je s určitou určitý vlastně jenom matematický důsledek té mocněné závislosti, jo, já se tomu plánně vrátím. Když máte v tom logaritmickém měřítku přímku, tak je úplně jedno, jaký výřez té přímky uděláte. Bude to furt přímka. Je úplně jedno, jestli se budeme pohybovat tady, vzvem tady, jestli to bude velký nebo jestli to je malý, pořád to bude přímka. Čili to je jakoby jenom vlastně matematický důsledek, ale pro ty města to je docela přece už potom jakoby zajímavý a asi se toho člověk takhle úplně nevšímá, že když vezmete opravdu libovolný výřez mapy světa a je úplně jedno, jestli se zaostřujete na Hradec Králové a okolí nebo jestli na celou severní Ameriku, tak tam vždycky najdete velký města a malý města. U každý to budou jiný, Hradec Králové je určitě měřítko největší a určitě prostě sedmý a určitě nevím kolikátej. To je jedno, co jsou to ty konkrétní, ale vždycky tam bude těch malých a těch velkých v takovém poměru, že bude po každý odpovídat tu mocnímu křivce. A to už je teda docela zajímavá strukturní závislost, která nám ukazuje, že to teda má nějakou strukturu, kterou evidentně nikdo nenaplánoval. Ale je tam, vynořila se nám, docela dobře je vidět, když jakoby studujeme takhle ty makroskopické snímky. Ta druhá věc, která zase jakoby souvisí čistě vlastně jenom s tou mocninou závislostí, ale je zase zajímavá pro ty městské důsledky, je jakási atypičnost. Vy asi znáte, víte, co to je Gaussova křivka, ne? Gaussova křivka je prostě se používá pro rozložení těch statisticky takzvaných jakoby nahodilých jevů. Můžete si představit třeba výšku člověka, když si tady bychom se všichni tak nějak jako změřili, tak bychom zjistili, že je nějaká průměrná velikost, dokonce se lidi zabývají tím, jaká je průměrná velikost člověka, že on si řekne, že to je ten jeho modulor 1,83 metrů, že jo, přesně. A pak tam bude většina lidí se bude pohybovat nějak blízko toho průměru, pak budou nějakých pár lidí, kteří budou trochu menší, pár lidí, kteří budou trochu větší, ale nenajdeme lidi, kteří jsou jakoby dospělí menší než 150 cm a asi největší, kteří jsou než 250 cm. Čili ten, máme tady nějaký průměr. Když se podíváte na takhle tu mocninou křivku, tak kde tady je nějaký průměr? Tohle jde do nekonečna, tohle jde do nekonečna, žádná průměrná hodnota není. A to je zase jakoby, je to jenom čistě matematický pozorování. A teďka, jako když si člověk představí, jakoby, jak v těch sídlech, tak je přece něco jiného, než uvažujeme o vesnicích, které jako ještě nejsou města. A pro něž by daleko líp platila ještě ta Gaussova křivka. No, když přece nejde jenom o velikosti, jde o to, o jakýsi charakter, nějakou základní strukturu, základní problémy, které třeba ty sídla řeší. Když vám řeknu, představte si vesnici, představte si typickou vesnici. Každý si asi představíte trošku něco jiného. Neříkám, že všichni si představíte Josefa Ladu. Ale troufám si tvrdit, že ty překryvy budou docela velké. Ať už to do velikosti, ať už to do toho, že to bude mít nějakou náves, kostel a tak dále. Nějaký základní vlastnosti asi a problémy, které třeba ta současná vesnice má, si nějak jakoby dáme dohromady a docela se budeme překrývat. Čili tady vlastně něco jako typická velikost, typický charakter, typický problémy existuje. Jak by to bylo ale u měst? Jo? Když vám řeknu, představte si město. Někdo si představíte něco takového. Někdo si můžete představit něco takového.
obě jsou to města, celá bez pochyby mají úplně jinou strukturu, mají úplně jiný problémy. Velikostně, že jo, prostě ty Říčany byly jako někde jako 13 tisíc, Bombay je 13 milionů, prostě 4 velikostní řády. Už to rozhodně není tak, jakoby, jako to bylo ještě u těch vesnic, že bychom řekli, dobře, tak je něco typického a pak jsou nějaké výjimky v určitý normě. Jo, prostě. Tady už vlastně nic takového jako normu nenajdeme. A vlastně výjimky jsou, to jsou ty všichni. Prostě. Výjimky se stává pravidlo. A je tady, čili města jsou totálně atypické. Neexistuje žádný typický město. Což je mimochodem teda docela pak zajímavá věc, jenom čistě operacionálně. Při takovýhle obrovský diverzitě má vůbec, proč vlastně mluvíme furt o městě? Proč nazýváme Bombay a Říčany jako tím též slovem, když to spolu prakticky vůbec nesouvisí? Ne. Neměli bychom tváří v tvář tomuhle jako by se nějak jako začít zavádět nějaký nový pojem? Nechávám otevřený. Třetí věc, která jenom jakoby vlastně zase plyne, už jsem o ní trošičku mluvil z toho samotného mocního rozdělení, je existence velkých hráčů, jo? Prostě jsou nějaký tam několik málo takových entit, který v nějakém smyslu, v určitém kontextu, jsou nějak rozhodující a ovládají tu oblast, ať už si prostě jakoby nadefinujeme, jak chceme. To už je opravdu typicky taková síťová vlastnost, když už jsme mluvili o těch sítích. Takhle si můžete třeba představit nějakou síť, jo? Máte tam spoustu nějakých jako jedinců a ty jsou spolu nějak v nějakých stasích, tam můžete si je teda takhle třeba představit. Tohle to teda je nějaká kvasinka, mám pocit, takže to není ani město, ani nic podobného, ale můžete si takhle představit i ty města, můžete si takhle dobře si můžete představovat vztahy ve společnosti, že jo, tady máte třeba různý lidi a máte u nich šipky a ty šipky můžou reprezentovat například to, kdo koho zná třeba, jo. A vidíte, že jakoby je tam spousta lidí, kteří znají v této skupině jenom tak jednoho, dva lidi a pak jsou tam nějaký velký hráči, tady by to byla ta Louise, která ji zná nějak jakoby vohodně víc, než jsou ty ostatní. Známe, že mezi náma jsou takový lidi, kteří prostě mají v tom mobilu řádově víc kontaktů, než máme my ostatní. Tyhle ty lidi jsou takový jakoby zvláštní a ten tu společnost propojují. Mimochodem, koho by tohle zajímalo, tak třeba mi doporučuji knížku Malcolma Gladwella Tipping Point od obratu. Vlastně má takovou celou typologii vlastně těch spojovatelů, který říká maveni, obchodníci nebo konektoři, spojovatele, a jak jsou vlastně důležitý třeba pro marketing, ale i prostě pro třeba vytváření určitej vln umění a tohle. Tohle zase důsledek pro města je, že i u měst se objevují tzv. Velký hráči, tohle je jedna mapa tzv. Globálních měst. Pro ty velký hráče je ještě typický to, že nejenom, že mají strašně moc kontaktů vlastně s mnoha jakoby jinýma, ale že ty nejdůležitější kontakty jsou, tak říkajíc, se sobě rovnejma. To je trošičku jakoby jiná situace než takový běžný regionální město, jako je třeba Praha. Pořád má jakoby většinu kontaktů na tu vzdálenost jakoby co nejbližší. Zatímco když si vezmeme třeba Londýn, tak ten nemá nejvíc kontaktů s Birminghamem a takhle, ale má prostě s podobně velkýma městma, jako je Tokio, New York a tak dále. Teďka co to znamená ty kontakty, protože teda jsem pořád jako mluvím o nějakých kontaktech mezi městama, tak co to znamená? Ty si můžete představit různě. Jeden ze způsobů, jak si je představit, jsou třeba letecké dráhy. Je asi docela snadno představitelný, že letiště má jakoby spoustu měst, ale z většiny letišť se dostanete jenom na omezené množství destinací. Když chcete cestovat někam dál, tak většinou musíte nějak přestupovat. Ale je několik málo letišť, odkud se dostanete vlastně skoro všude na světě. Že tyhle sty, to jsou nějaký spojovatelé, odkud se prostě lítá všude, zatímco jinak musíte přesedat. Jiný způsob, jak si představit ty spojnice, by nebyl takhle dopravní, ale ekonomický, to se často dělá. Vlastně i z toho ranku nebo z té oblasti pochází ten termín globální města. Asi někteří z vás vědí, že vlastně se stal známý díky knížce socioložky Saskii Sassen, která v roce asi 1992 vydala knížku, která se jmenuje Globální města.
pod titulem Tokio, Londýn, New York, protože ona hlavně tyhle tři města bere jako ty globální. A jak ona vlastně k ním přijde, ona říká, v podstatě v každém městě, když si vezmete dneska je globální obchod, jsou ty velké firmy právnický, já nevím, potravinářský a já nevím jaký který mají filiálky různě po světě. A je pár, několik málo měst, kde najdete filiálku každý důležitý firmy. A to jsou podle ní tyhle tři. A pak samozřejmě záleží na tom, jak podrobně se to udělá. Dneska už se těma globálníma městama jakoby zabývá spousta lidí. UNESCO má celý panel, který se vlastně zabývá tím výzkumem globálních měst, má celou hierarchii. Je to docela, jakoby, má to svý další důsledky a jakoby je to v podstatě jenom zase jakoby důsledek toho mocního zákona. Ještě poslední věc, kterou k tomuhle tomu prvnímu příkladu vlastně chci říct, že možná, že vás jakoby zarazilo a už jste si jakoby říkali, co je vlastně zatím, jo? Proč vůbec takováhle jako divná závislost je, tak jako to by člověk jako si řekl, tak jak tam vznikla? To je taková až jako podezřele opravdu pravidelná, jestli nikdo tam nevložil a je skutečně si dost těžký představit, jako kdo by tam vložil na toho země koule, tak co je zatím? Já se jako neuspokojím nějakou jednotnou odpovědí, protože jako vedou se o tom velký spory a jsou různý na to hypotézy. Já bych vám jenom naznačit jednu z nich, která mi připadá jako by slibná, vede tím směrem, kterým se pohybují, řekněme, urbání vědci, kteří si berou určitou jakoby svůj nějaký inspiraci z biologie, což mimochodem je opravdu docela slibná věc, jakoby pokusit se dívat na urbání systémy podobně jako na ekosystémy. Ono se konec konců jakoby říká, že ty města jsou organismy a život a smrt a americký velkoměst a tak dále, že ty metafory se celkem běžně používají, tak jako zkusit to vzít vážně. Tak co když se opravdu města nějakým způsobem chovají jako organismy, tak co by to teda znamenalo, kdyby to tak bylo? No a dneska v biologii, v makroekologii je docela taková nějaký silný směr, který se říká metabolická teorie v biologii. Ta metabolická teorie je o toho metabolismu a vlastně její klíč je v tom, že všechny důležité charakteristiky těch organismů, to znamená, jak jsou velký, kolik mají potomků, jak rychle prostě stárnou a podobně, odvozujou ze základních metabolických procesů. To znamená, co jsou základní metabolické procesy? No to jsou ty, kde se nějak hospodaří s energií. Čili jinak řečeno, je nějaký vztah mezi těma ekosystémama a hospodařením s energií. A otázka je, jestli to takhle vlastně by se nedalo vzít i u těch měst, protože to, co víme vlastně z té metabolické teorie, je něco, čemu se říká pravidlo energetické ekvivalence, která říká, že čím víc energie organismus potřebuje, o to je jich míň. Sloni toho sežerou hodně oproti myším, ale slonů je taky podstatně míň než myší. Je tam přímá závislost mezi tím, kolik toho myš prostě spotřebuje za svůj život, kolik má potomků, jak dlouho žije, ale mimo jiné teda i taky teda kolik jich je. No a když si čím dál tím víc dneska uvědomujeme, že jak je to s porodností, jak je to třeba s budoucností Evropy, kde zcela zjevně jakoby platí taková úměra, že čím bohatší ta země je, tím klesá vlastně ta porodnost. Víme už dneska i v Číně se to, kromě té velké regulace, tak i vlastně tím, jak ta Čína bohatne, tak se to, tak se tam ta masivní porodnost jakoby klesá. Tak tady je nějaký možný vysvětlení. Nechám vaše když tak uvažování dál, co se s tím dá dělat. A já bych se chtěl přesunout jakoby k dalšímu příkladu. A to je, co se vlastně dá dál dělat tady s těma světelnýma obrázkama. Máme času, kdykoliv mě tam zastavíte. Teď už to bude trošku rychle. Můžeme se dívat taky na ty tečky, nejenom na to, jak jsou velký, ale jak moc svítí. To je taky docela jako zajímavá věc, protože
co vlastně tam svítí? Svítí baráky. Svítí baráky a eventuálně infrastruktura, ale převážně svítí baráky. Asi jste už někde jako zaznamenali takovýto číslo, že přibližně 60% veškerý spotřebované energie na této planetě jde do provozu budov, do výstavby a provozu budov. No a když ty budovy ještě nějak svítějí, tak by se to na tom nějak mohlo jakoby projevit. Je otázka, jestli to, jak se budují budovy, dokonce nějak nesouvisí s nějakým celkovým bohatstvím a jakoby koloběhem energií v tom který oblasti. No a byl takovej teďka takovej tým Brownovy univerzity kolem pána, který se jmenuje Vernon Henderson. Tohle to jsou už velice nedávné výzkumy, všechno vlastně, co budu říkat, který se podíval na to, jaká je vlastně závislost mezi svítivostí, řekněme, takhle na těch satelitních snímkách od určitých zemí a HDP, respektive teda tu produktivitou v který oblasti. A jestli, že tam je nějaká taková závislost. A tím si jakoby všimli, tím si vlastně řekli, že tohle by vlastně mohl být hrozně dobrý nástroj, ty satelitní snímky, jak prostě identifikovat HDP určitých oblastí. Samozřejmě má to omezení, například je jasný, že s elektrickou energií trošku jinak hospodaříme třeba v Africe, trošku jinak v Ázii, trošku jinak v Evropě, a nemusí to nutně vždycky jakoby být jenom vazba k nějakému bohatství, ale prostě k nějakým jako kulturním stereotypům. To znamená, není to úplně dobrý nástroj pro to, aby jsme jakoby srovnávali různý místa, ale co se dá srovnávat velmi dobře, je jedno místo v různých dobách. Tady máte takový hezký příklad. To je vlastně snímek, řekněme, východní Evropy. Tady máme Bělorusko, tady máme Polsko, tady je Slovensko a tady takhle svítí Česká republika. Jsou to vlastně snímky ze dvou let, 10 let mezi nima, 1992 a 2002. A vidíte, jak se tady opravdu jako rozsvítilo. Když budete se koukat jakoby i díl, tak zjistíte, že i někde se zhaslo a může si člověk říkat, jakoby, proč se tam zhaslo, a protože třeba to ten Černobyl a takhle tam možná bude hrát nějakou roli. Tady vlastně z těch relativních rozdílů se dá tím pádem jakoby krásně vlastně počítat teda jakoby změna svítivosti, a protože to má nějakou závislost k tomu HDP, tak se vlastně dá říkat to HDP. A tato metoda vlastně má spoustu výhod oproti standardnímu měření HDP. Jednak můžete takhle sledovat celou zemi, protože to máte odsnímkovaný vlastně cel. Můžete se dívat na všech měřítka. To je docela zajímavé, protože HDP většinou se uvažuje jenom u jednotlivých států. Tady můžete mluvit o HDP celých regionů, celých kontinentů, ale naopak můžete jít i prostě do HDP jednotlivých měst a dokonce bych řekl jednotlivě čtvrtí. Ten Henderson, myslím, pracoval s nějakým rozlišením 1 km, takže prostě dokonce i na nějaký čtvrtě by se snad dalo jít. Snímkování probíhá v krátkých intervalech, takže můžete sledovat nějaký trendy. A neúplně nevýznamná věc je, že máte jednotnou metodiku pro celou zemi. To obzvlášť dneska, když se s těma HDP zrovna docela silně šachuje, tak tady vlastně se dá se to používat jako takový dobrý verifikační instrument. Podobně vlastně se dá pracovat nejenom s tím světlem ve smyslu intenzity, ale můžete se koukat na to, jakou barvu má to světlo. A to je jako další věc, která už nás trošičku dostává blíž, vlastně jakoby trošičku zoomujeme. Takže když se třeba podíváte na takovejhle snímek, který zase je nějakého Google Earthu, protože to je teda Praha v okolí teda instituce, kde sídlím, tak jako se, když se na takovýhle obrázek když budete chvilku dívat, že, tak vidíte, že je takovej zajímavý, jakoby barevnej, a že ty barvy opravdu nějak hezky odpovídají určitým konkrétním funkcím. Praha je docela jakoby známá tím, že má červený střechy, to znamená opravdu ta červená jako odpovídá těm budovám. Máme tady nějaký šedivý, který bývají zpravidla silnice. Můžete namítnout, šedivý jsou taky paneláky, ale z tohohle Google Earthu dokonce můžete, protože víte, kdy ten snímek je udělaný, tak můžete i zjistit, jak padají stíny, to znamená, můžete si z toho snadno vytáhnout 2D snímku, 3D snímek a takhle vlastně odfiltrovat třeba vysoké budovy
od silnic, zelení, mám tam prostě vzniknou parky. No a tak by se jakoby říkalo, tohle máme, že my samozřejmě můžeme jít jakoby do nějakých katastrálních map a územních jako podobných jiných dokumentů a říkat si, co teda na nějakém území kde je, ale možná to dnes to by byla zase taková jakoby pomocná alternativní metoda. Moji kolegové z techniky, Petr Hájek s Jardou Hulínem, tohle to zkoušeli dělat pro Prahu, takovouhle vlastně, řekněme, chromatografickou analýzu, vlastně velmi primitivní, vzali si Prahu, si rozdělili na takový čtverce a vždycky v tom čtverci, to zase že ve Photoshopu, každý můžete vyzkoušet, prostě si odlišili ty barevní vrstvy, zelenou, černou, červenou, u té šedivý udělali nějaký právě jakoby teda rozdělení na to, co z toho jsou domy a co z toho jsou ty komunikace. No a potom vlastně tohle to jsou jejich výsledky. Je docela zajímavý, tohle to jsou výsledky pro celou Prahu, přičemž tohle to jsou výsledky té spektrografické analýzy, jenom zase na ty základní barvy, které jim teda odpovídá ta zástavba, zeleň, nastavená plocha, tohle to je skutečnost. A ještě lepší je to třeba pro ten Smíchov, kde vidíte prostě jenom částí Prahy, jeden ten čtverec, kde vidíte, že jim teda opravdu jakoby sedí takřka úplně přesně. Je dokonce jako hezká věc, já jsem, když to tenkrát dělali, tak si pamatuju, jak mi tenkrát volal Petr Hájek a říkal, hele, už je to v pytli prostě, nefunguje to, někde ve stodůlkách nám to jako vůbec nevychází, prostě něco tam děláme špatně, prostě po jedno desetin místo tam nám to prostě jako úplně ulítává. A málem to celý zdali, až se teda potom šli podívat teda na ten katastrální úřad a zjistilo se, že v katastru je špatně jeden na desetiny místo, takže jim to popravili. Tak to je takový příspěvek makroperspektivy k blahu společnosti. No a zase říkám, je to vlastně podobný, tady ten makropohled zase vám umožňuje oproti těm standardním metodám, které pracují v té perspektivě, řekněme, člověka, pracovat na všech měřítkách jednotnou metodikou a mohli byste zase porovnávat různé oblasti, sledovat vývoj v čase a tak dále. Mám tady pak jeden ještě příklad, který bych si když tak nechal nakonec a spíš bych ho přeskočil, protože do jistý míry je vlastně pokračováním tadyhle toho, co dělal ten Petr Hájek s Jardou Hulínem, a oni to udělají ještě pořádněji. Ona se dá prostě ty barvy, oni vlastně uvažovali jenom tři barvy, ale vy můžete prostě se na to podívat jakoby líp, a když si k tomu vezmete ještě nějaký dodateční zdroje, jako to dělala tady ty francouzský paní Denis Pumin a Marianne Guérot, tak ty dělali prostě takovou chromatografickou analýzu vlastně celé Evropy, rozdělovali to na mnoho různých typů barev a tohle jsou veřejně přístupné data, koho by to vlastně jako zajímalo, můžete si vytáhnout takovýhle vlastně jakoby, tak to máte tu Evropu, ty barvy představují vlastně velmi konkrétní už typy vlastně, oni tomu říkají land covers, prostě pokryvů země, hodně to používají ekologové, ale zase to dá použít i jako pro architekty a může si snadno zase vyfiltrovat jenom jednu tu vrstvu, tak to vypadá třeba zástavba. A oni se zabývali strukturou té zástavby, já to teďka přeskočím. A chtěl bych se ještě věnovat jedné věci, která zdánlivě vlastně to, co jsem říkal, že mě normálně nezajímá, ale ono to vlastně zajímavé je taky. A sice to, kde to právě nesí. Protože zase, když to vezmeme jakoby v detailu prostě třeba toho jednoho města, tak ne všude je zastavěno, ne všude jsou budovy, ne všude to svítí. A ono je zajímavé taky to vlastně, jak v tom městě je to prázdno. Tady bych rád vám vlastně jakoby chvilku mluvil o projektu, který dělal belgický architekt Salvador de Freyter, který ho možná znáte. Pracoval v kanceláři Oma, Modema, Kolháse a potom se osamostatnil. A v roce 2002 vydal knížku, která se jmenuje After Sprawl. V podstatě je o tom, sprawl je to, čemu Pavel Hnilička říká sídelní kaše, taková ta rozlejzající se zástavba vlastně kolem měst, která v podstatě už jakoby neumožňuje říkat, co je město, co je vesnice, protože to je tak nějak všude stejný. A on právě mluví o té situaci, která ještě potom období toho sprawlu. Ale to celkem, jakoby, to je jakoby jedna věc, kterou on se zabývá, ale já bych se chtěl jakoby soustředit na
jednu část toho jejího, jejich vlastně výzkumního projektu, který v té knižce je představený. A ten se vlastně týká toho řekněme, prázdního prostoru. A to prázdního říkám teda jakoby s velkýma uvozovkama, protože je otázka, co to je. Oni se soustředili na záměrně na nejhustěji obydlenou oblast Evropy, který se občas říká banán. Banán, protože to tak jako připomíná banán a modrej, protože to svítí modře. A je to oblast od jižní Anglie přes Benelux, Poruří, švýcarské města a severní Itálie. Tohle to máte tady, to jsou ty, čím je to víc červený nebo rudý, tak jim je to vlastně hustší, to je nejhustší oblast Evropy. Někdy se tomu říká taky takové jako srdce, motor Evropy, protože tady se vlastně jakoby, tady jsou koncentrovaný ty města. A oni začali právě taky takovou, jako bych řekl, jako makroskopickou analýzou. Tohle to jsou ty území od toho Londýna až po Benátky. A začali vlastně takovýma jakoby krásnýma satelitníma snímkama, barevnýma. A dělali zase určitý jakoby rozvrstvení těch snímků, tentokrát ne barevný, ale podle toho funkčního, řekněme, využití. Jednak, tady tohle to už je teda příklad jedné oblasti, to je ten Benelux, zastavěný prostor. Jo? To, co tam je, vidíte černě, tak to je zastavěný prostor, bílý je nezastavěný. Druhá mapa, infrastruktura. Zase to, co tam vidíte černě, jsou silnice různého druhu. No a pak oni vzali to, co zbývá, a to nazvali negativní prostor. Není to myšleno nějak hodnotově, nemá to být nic jako pejorativního, prostě negativní prostor je všechno, co zbývá, když odečteme domy a ulice. A přišli na vlastně dvě takové celkem provokativní zjištění. Ta první věc je, že podíl toho negativního prostoru na celkový ploše města i v těch nejhustěji zastavěných oblastech Evropy je 60%. To znamená většina. Vzhledem k tomu, že když běžně přijedeme do nějakého města, tak to, co nás zajímá, je, jak tam přijedeme, po jaký silnici a jaký jsou tam baráky, a vlastně většinou toho zbytku si moc nevšímáme, tak je docela překvapivý, že si nevšímáme víc než poloviny toho, co tam je. A možná ani nevíme, co to vlastně jako tady je. To je první věc. A druhá věc je, oni dělali takovou, jako bych řekl, velmi primitivní, jakoby kvalitativně strukturní analýzu, že srovnávali to, jak právě vypadá ta struktura zastavěného prostoru v různých těch částech, od ní Belgie, po Polici a tak dále, a zjistili, že to víceméně všude je stejné. To už jsme konec konců se všimli, vlastně, jak jsme viděli ty struktury těch velikostí těch měst. Když se podívali na to, jak vypadají sítě, jak vypadají silnice, tak to už je ještě víc asi nahlídnutelné, že silnice jsou víceméně všude stejné. To je taky stejné. Čili to, co jediný je vlastně jakoby jiný a co dělá charakter toho místa tím, čím je, je ten negativní prostor, o kterém ani nevíme, co to je. Taková provokativní teze, to, co prostě jakoby dělá Londýn jiným, než je Rotterdam, a co dělá jiným, než jsou Benátky, nejsou ani baráky, ani silnice, ale je to prázdno mezi nimi. Oni potom vlastně jakoby, už pak šli jakoby dovnitř těch měst, hledali ty místa, fotili je, nějaké jako analyzovali. A tohle to jsou takový diagramy, takový schémata vlastně toho negativního prostoru v těch různých jakoby částech. To jsou takový jako nejobecnější schémata. Potom šli opravdu do toho, jak to vypadá, k čemu to je, jestli se to na něco používá nebo tak. Co to vlastně vůbec všechno ten negativní prostor je, tak samozřejmě, že do toho spadají přírodní plochy, které mají jasnou funkci. Já nevím, parky, zahrady, samozřejmě i, já nevím, prostě vodní plochy, jezírka a tak dále. Ale překvapivě hodně vlastně z toho spadá do ploch, které nemají nějakou takovouhle jednoduchou funkci. Občas se jim říká, právě protože jsou takový jako teren, jak se jim občas říká terén vágní terén.
a šli byste například prostě někde na periferiích měst, ještě jako takový zbytky jakýsi přírodní, opravdu nekultivovaný krajiny, která jako se třeba ne všem lidem úplně líbí, ale je úplně skvělá pro zvířátka a rostliny, kde je otázka, jestli město je jenom pro lidi, jo? Ale našli byste to i v centrech měst. Často jsou to místa, kde jí měli dřív nějakou funkci, ale ztratili jí. Typicky jsou nějaké industriální oblasti, ty brownfieldy. Strašně velkou část tohoto negativního prostoru dělají ochranný pásma nejrůznějších staveb. Jsme to taky vlastně s tím Petrem Hájkem, architektem, jednou dělali, jsme si říkali, zkusme si nakreslit všechny ochranný pásma v zákonu, který platí třeba v Praze, kdyby se naplnili všechny, oni se samozřejmě stavují jenom k nový zástavbě, ale kdyby se naplnili i pro tu starou zástavu a jako kdyby to tak bylo, prostě ono to nejsou jenom pásma, které jdou podél silnic a takhle, ale jsou to podle všech, to samozřejmě elektrický kabely, metro, voda, a ne všechno, co si vymyslíte, má kolem sebe ochranný pásma. A výsledek je ten, že prostě v Praze zbylo asi pár takových průhledníčků, kde by se vůbec dalo nějak stavit, jinak by to všechno bylo v podstatě ochranný pásmo. Čili tohle je taková jakoby zvláštnost, bych řekl, jako evropský civilizace. My máme tendenci stavět naše města a vlastně ty opatření, na které jako mají regulovat naše města na největší možný katastrofy. Jo? Což je takový jakoby, jako podivný, jo? Že teda jako jo, vlak vykolejí tak, aby z něj jako vagóny vylítly na 20 metrů, jako opravdu málo kdy, ale nesmíte stavět nikde jakoby budovy víc než 20 metrů, protože by tam zrovna ten vlak mohl spadnout. A takhle je to jakoby u všeho. Tohle je jiná kultura než v Japonsku, kde takové věci neexistují a normálně se bydlí nad kolejema. U nás to možný není. Každopádně tohle jsou jenom příklady toho negativního prostoru, je prostě spoustu dalších jakoby, možností a je zajímavé se tím dál jako zabývat. My teďka v tom druhém pracovišti, kde působím, jsme měli několik takových workshopů na tohle téma, který se vlastně jakoby, týkají toho, co to ten terén vák je, jaká je jeho struktura a jaká je jeho role jakoby, vlastně v tom městě, protože samozřejmě to, když se řekne, to je negativní prostor, tak to vypadá, no to je ten, který ještě není využitý. A je otázka, máme opravdu tenhle prostor všechen využít? Je město takový, že by mělo být 100% zastavěný? Nepotřebujeme tam nějaký místo, kde bychom se občas mohli nadechnout, abych tak řekl. Tak tolik vlastně to. Čili ten makropohled poprvé ukazuje, že toho volného městského prostoru je hodně a že to je možná to nejcharakterističtější, co máme. A skončím s tím, že vlastně ten výzkum toho Xavera de Chaitra nebyl jenom takhle analytický, oni ho vlastně použili pro nějakou jako kreativní fázi toho, pošto architekti, pro jako kreativní fázi toho výzkumu. A oni si právě říkali, tak jestliže ten negativní prostor je všude jakoby jiný, tak by stálo za to se podívat, jak jiný je, zmapovat něco jakoby scénáře, který vlastně jakoby dávají tvar tomu negativnímu prostoru v těch různých místech. A tyhle ty scénáře, když jsou to něco, co se tam nějak, co je vlastně pro to místo charakteristický, bychom mohli použít potom jakoby nějaké době jakoby scénáře pro navrhování v některé oblasti, aby jsme byli tak jako v souladu prostě s tím, co je ten krajinný ráz, taková jako zvláštní způsob, jak s tím pracovat. A tohle je jeden příklad negativního prostoru v Belgii. A to jsou tyhle ty zvláštní jakoby pruhy stromů kolem belgických dálnic. Ty vytvářejí takovej dojem, že vlastně jedete lesem hustým. Zase, když se podíváte na to ze zhora z té ptačí perspektivy, tak zjistíte, že tenhle ten pás je široký asi 30 metrů, že to žádný les není. Že to tam je opravdu vysázený jako určitá zvuková, prachová a možná i vizuální bariéra, která velmi dobře funguje. Čili tenhle ten, jako tady prostě ten negativní prostor má dokonce i jako svojí využití, přestože ho většinou člověk tak nevnímá, jako určitý lemování. A oni si řekli, tohle je takový příklad, jenom opravdu určitý studie, obnovy, takový menší vesničky ve střední Belgii, která byla v podstatě úplně vybydlená, teď se tam jakoby znova nějak, jakoby, se má nějak jako rekonstruovat a zároveň jako nějak navrátit v té krajině.
A my si řekli, co kdybychom vlastně tady využili ten prvek toho lemování k vysazování takových jako přírodních struktur, které by právě zpovávaly ty domy, které jsou tam často nevyužitý, často padající a tak dále. A že by vlastně jednak to i nějak nadělilo ten prostor a skrylo ho, skrylo ty věci, které by zrovna vidět být nemuseli před pohledy. A zároveň by to vlastně navrátilo celý ten jako prostor té krajiny. No, obsázením zelených struktur okolo nových domů zůstane zástavba skryta před pohledy a stane se díky této kamufláži součástí krajiny. To je jenom taková jakoby, jako jenom náznak, jako samozřejmě to se dá udělat mnohem detailnějc a líp, ale myslím, že to je hezký příklad toho, jak vlastně architekti můžou využívat tu makroperspektivu. Myslím si, že to je úplně jiný příklad využití makroperspektivy, než bylo u toho Corbusiera. Nevyužívají pro nějaké utvrzování se o vlastní dokonalosti a o plánování nějaké ideální budoucnosti, ale spíš pro nějaké pochopení toho, jaký procesy se tady dějou a vlastně, když potom trošku něco budeme vědět, co se na tom světě děje, co se děje samo i bez toho, že bychom to nutili tím krotitelským bičem, tak to můžeme pak třeba docela zajímavě kreativně využít v té práci. Tak to je všechno. Děkuji vám za pozornost. Vlastně k tomu Kristallerovi. To je mimochodem důležitý, že jste ho vůbec zmínil. Walter Kristaller a jeho teorie centrálních míst je mimo jiné jakoby jedno z takových těch vysvětlení, proč je tady ta mocněná závislost těch velikostí. Protože on si představoval, že skutečně jakoby ty města, dokonce nejenom, že to je tak, že někde najdeme velký určitý množství velkých a určitý množství malých, ale že dokonce to, jakým způsobem jsou lokalizovaný na té ploše, má nějakou pravidelnou strukturu a kresle tam takový hexagony. A ono mimochodem, když si ale vezmete, že on to dělal někdy, nevím, v 30. letech a když se podíváte, na jakým území to dělal, na Německu, a když si opravdu vezmete mapu Německa z té doby a začnete si tam takhle spojovat ty města podobné velikosti, tak oni vám tam opravdu ty šestiúhelníky výjdou, jo, ale to je teda fakt asi náhoda, jo, to takhle jako není. A on měl představu, že tady to opravdu je hierarchická struktura a že jde vlastně o zdroje. Jo, ta představa je, aspoň to, co já o tom vím, je vlastně založená na tom, že to je jakoby, jako v podstatě na zemědělském systému prostě založený. Krátka nemůžete, když jsou dva sedláci, tak nemůžou mít neomezeně velký políčka, prostě někde se setkají, jo, a v tu chvíli prostě musí jeden ustoupit tomu druhému, nebo se udělá hranice, že?
Tam, kde se dělá ta hranice, souvisí taky s tím prostě, jak oni jsou, jakoby, jak jsou velký, jak jsou schopní, kolik toho je. Takhle vlastně jako hierarchicky on jakoby staví celou tu strukturu. Tenhle ten způsob toho vysvětlování je trošku jakoby nešikovný v tom, že prostě my jakoby pozorujeme tuhle pravidelnost jako pořád, přestože už dávno nejsme zemědělská společnost a rozhodně ne taková, která by vlastně si brala zdroje z bezprostřední blízkosti. To, jak vlastně jsou umístěny od sebe města, rozhodně nesouvisí s tím, jakoby kolik zdrojů je bezprostřední blízkosti těch měst potravinových. Takže tohle z tom jako platí a neplatí. Já vlastně to, co, o čem jsem mluvil, abych to mírně korigoval to, co jste říkal. Já bych neřekl to, že velikost města rozhoduje o jeho významu. Jestli jsem něco takového řekl, tak se omlouvám. Já bych to řekl jakoby opatrnic a řekl bych, že velikost města rozhoduje o charakteristikách toho města. Ale to neznamená význam. Stejně tak, jako bych nikdy neřekl, že slon je lepší než myš, protože je větší. Ale ta jeho velikost rozhoduje o tom, jaký ten prostě slon je. Nejenom o to, jak je, nejenom ta velikost rozhoduje o tom, jak je těžkopádný, jak je celkově takovej pomalejší, celý ten jeho život je pomalejší, proto slon žije mnohem díl než ta myš, má mnohem méně potomků a tak dále a tak dále. To prostě, tady ta závislost toho, že města a jejich velikost ovlivňuje i třeba rytmus toho chování, jakoby jakýsi koloběh toho města, jo? Ten metabolismus, to je docela dobře pozorovatelný, skutečně čím je to město větší, tím je takový jako rychlejší, všechno se tam děje, to a člověk z toho má jakoby vždycky tenhle ten dojem, že prostě jako chci vypadnout z té Prahy a to na chvíli prostě někde, kde bude trošičku jakoby klidněji, co? A tohle je, jako měří se to až do takových úplně absurdních věcí, už nás jste zaznamenali, bylo to i v Lidových novinách před pár lety, že nějaký tým izraelských vědců zkoumal, jak rychle chodí lidi ve městech. A zjistil se, že opravdu se zrychlujeme s tím, jak se rostou města. A čím vlastně to město větší, tím, jako je ten klokot tam prostě celé, tak to má teda i jakoby důsledky na to, že tam ty lidi jako víc běhají. Takže já bych řekl takhle, prostě, jo, velikost je skutečně, tohle je jedno z takových ponaučení z té metabolické teorie, jejíž aplikaci na města já poměrně věřím a v té biologii je to zcela zjevný, prostě velikost toho organismu je, řekněme, základní parametr, který rozhoduje o těch všech jakoby ostatních. Tomu můžete vztáhnout prakticky všechny. A já bych řekl, že podobně je to u těch měst. Ale to vůbec neznamená, že jakoby někdo je lepší nebo horší, nebo tak. Prostě je to jiný. A ta velikost je klíčová. No a pak, co se týče jakoby Corbusiera, tak bych ještě řekl, že vlastně nevím, jak je to s tím, s těma klášterama a jejich opouštěním. Já vlastně znám jedině klášter La Tour, ten opuštěný není. Byť je tam teda mníků málo a teď část toho funguje jako hotel. Ale považuji to jako jeden z nejkrásnějších staveb, co vůbec jako je v 20. století. Já bych chtěl zeptat na něco malinko jiného, trošku přízemnějšího, než těch 100 km, tak se snížit teda řády níž. Spíš z takového sociologického pohledu. Jako určitě jsme si všichni všimli, že, jak jste říkal, to zvíře, to divoký zvíře, který i v minulosti se rozvíjelo, ty města rostly, tak mi připadá, že tam to šlo více ruku v ruce intelektech lidí a jejich bohatství. Jo? To znamená, že i ty centra, ty lidé postupně bohatly a samozřejmě z generace na generace se předávaly a nedocházelo k skokovým změnám jako v té sociální vrstvě. A třeba teď u nás tady vlastně, nebo asi v té východní Evropě došlo k tomu, že mnohdy penězům přišly ty ne zrovna intelektuálně nejschopnější a přišly k velkým penězům. Jestli třeba i v urbanistický nějaký podobě měst se to projevilo, že prostě najednou určitá skupina lidí, kteří třeba mnohdy pocházeli z nejrůznějšího prostředí, nechci říct vexláku, lidí, kteří samozřejmě nemají určitou úctu, nebo nemají tak kulturně pod kůží, prostě přišlo k velkým penězům a porušili určitý zákonitosti, protože to divoký zvíře nebylo nikdy moc divoký.
Ono samozřejmě tam ty lidi mezi sebou nějakým způsobem to společenství koexistovalo a i v tý, na té radnici nezasadali jenom ty bohatí a hloupí. Často to bylo tak, že to šlo ruku v ruce, ten intelekt s tím bohatstvím. Jestli tam došlo k nějaký třeba v naší společnosti viditelný teda, samozřejmě nemyslím to podnikatelský baroko, to vidí každý, ale jestli tam došlo k ještě hlubším nějakým zásahům v tomhle směru, nebo no, změnám. Tak to je samozřejmě těžká otázka, nerad bych se dostal na nějakou jako politickou úroveň, proč ne? No, třeba satelitní městečka, ale tak jasně, to... Já bych zkusil říct jenom jednu ještě úplně obecnou věc, o které jsem se shodou okolností dneska bavil se s tými kolegy. A sice takový ten vztah velkých transformací a bohatství. To je totiž taková jako zvláštní věc, že jakoby se říká, že jako ti největší revoluce prostě pochází z toho, že lidi nemají co jíst. Jo. To je samozřejmě pravda, je to určitě jeden ze způsobů, ale myslím si, že není to úplně bezpodmínečně nutně ten jediný, protože to je taky trošku marxistický pohled na věc. Ono, když se na to podíváte třeba tak jako, kdy byly v dějinách největší období vzmachu, nějaký takový transformace třeba v oblasti umění, Perikleova doba v antice, renesance, tak to byly období největších a nejkrutějších válek, prakticky nepřetržitýho jakoby masakrování jednoho člověka druhý. Čili já bych řekl, jako v těch krizových transformačních jako obdobích spíš dochází k nějakým jakoby obrovským výkyvům, kde se prostě přerozděluje bohatství prostě jinak. Jo. Jsou tam jako a jednou někdo je hrozně chudý a někdo je hrozně bohatý. A z tohohle vznikají třeba ty tlaky, které neříkám, že jsou vždycky vysvětlení těch konfliktů, ale můžou to být jako příčiny i důsledky, ale tak vypadá, že to původní je. Takže myslím, že tohle asi teda taky jakoby, jako zažíváme dneska. Ale třeba tak ty satelitní městečka, jak tak vznikají jenom u nás, jako je to něco, co v minulosti takhle vzniklo, že prostě někdo na neobydlený půdě založil město, myslím v té dávnější historii, ne v té nedávné, že prostě na zemní louce vznikla nějaká jasný sídliště a tak dál. No tak jako, že jo, trošku problém je s tím samotným termínem satelitní město. Jasně. To je vlastně hrozně jakoby, jako v podstatě nešikovný termín, protože ten původně, pokud já vím, byl používaný pro ty města v okolí Paříže. A byl to vlastně takový jakoby urbanistický koncept, že bude Paříž, a pak bude mít takový satelity, který bych jako, já nevím, řekl, že Praha, Kladno a já nevím, jako Benešov, který budou v rozumní vzdálenosti, budou menší, budou v rozumní vzdálenosti od toho jakoby centrálního jakoby, objektu, ale budou samostatní. A to se i plánovitě podporovalo. To se plánovitě podporovalo, proto to byly satelity, že to budou, jo, když se satelit, tak by to nemělo být něco, co je jako co vlastně bez toho není schopný žít. To je prostě by měla být samostatná jednotka. Tak se to používá pro soubory, které jsou samozřejmě totálně jako neživotoschopný, kdyby prostě neměli jakoby to centrum, kam všichni jakoby jezdí, že jo. No, tak to je asi první věc. A druhá věc, já myslím, že se to trošičku jakoby taky ukazuje, jo, ten zmínil ten projekt toho Aftersprolu, jo, ten mi přece jakoby zajímavý je, že v tom Holandsku To, co my tady prostě vlastně nazýváme teda ta upadlá podoba těch satelitních městeček, je tam prostě od 17. století a pokrývá prakticky jakoby celou tu zemi. Tam jakoby není nic, no proto třeba tyhle ty jako architekti z Beneluxu mluví o nějakém aftersprolu, protože vlastně tam jako to už asi nic neříká, to je prostě všechno tam. No, prostě jo, a mělo mě nějaký, takže myslím si, že třeba tam je docela dobrý poučení, no tak ono stačí, aby to opravdu nebyly takovýhle monofunkční noclehárny a pak na nich jako svým způsobem jako není špatný. No. Je to samozřejmě věc taky trošičku jakoby dostatku prostoru. Jo. Já mám rád ty biologické metafory, takže bych jakoby řekl, jsou různé druhy měst. Jo. Jsou druhy měst, je druh měst, já nevím, holandského typu, je druh měst amerického typu a tak dále. V Americe
prostě tamhle ta zástavba těch amerických snů, že jo, s těma šílenýma jako komunikacema, které jsou opravdu viditelné ve smíru, že jo. To je jakoby je to hrozný, jo, prostě člověk si říká, to je strašný, ale jako jednak asi není jako dobrý zapomínat na to, že to opravdu naplnilo sny mnoha lidí a že si to i tady pořád lidi jakoby hodně myslí, že to jakoby je nějaký, jako, nějaký úběžník, který nám naplní naše sny. A druhá věc je ta, že ono to vlastně docela dobře funguje. Ono to vlastně docela dobře funguje, ale za určitý předpoklad musíte mnohem víc investovat do dopravy a musíte mít mnohem víc místa. A to jenom tak doporučuji si tak jakoby zkuste, kdybyste prostě si vzali mapu Evropy nebo prostě mapu vidně třeba jenom České republiky a všechny ty vyšší hustý zástavby byste proměnili v pozemky hektarový s malinkým jako domečkem uprostřed, tak byste zjistili, že se nelejde. No, to je vlastně velká věc. Já jsem to jen zkoušel na takovým příkladě vlastně jenom jako v Praze.